Cibule mají vrstvy, zlobři mají vrstvy. Jednoduchá matematika. Čau, zdraví vás, vítám už 8. a asi tentokrát posledného pokračovania z našeho let's playa na hru Amnesia Machine for Pigs. Takže, naposledy sme skončili, ty vole. Jak to bola tá pára. Krásne mi to trhá FPS-ka do prdele. Aj s nevyváženou hrou. Ale co už. Nieco sme si zapsali, môžete si počísť. A jdeme na to. Jdeme na to. Ne. To já nevím, kam mám jít. To jsem netěkal. Ale paní vodní fitera mě dobehla. Takže si myslím, že good job. Takže jdeme na to. Někde jsme se dostali. Nedá se s tím hýbat. Co musíme udělat je... Nevím. Tohle. Musíme dát tu nahoru nějak. No teraz to asi půjde hýbat. Ne. Tak ty vole si třeba nadbrpte. Co je to za mechanismus? Úplně se tomu vůbec nerozumím. Ale třeba to půjde tady. No a teraz... Yes, sir. Je to úplně good job. Takže nevím, co teď jako. Máme v plánu, ale něco jsme si zapsali. Para. Ale vodní fitera je tady taky. To je super.
Tady nám spadnul ten most. Nyní. Někam se dostáváme. Doufám, že nejdeme zpátky, ale to by nás asi už nepustilo. Tady jsme zřejmě nebyli. Aspoň myslím teda. No to si to nepamatuju, takže tu jsme asi nebyli. Ty jo. Není to něco o papyrus. Počteníčko. Jdeme dál do hlubin. Další počteníčko. A ideme vzhůru do pekel. Jdeme zastavit mašinu. Stop. Doprava jdeme. Takže on obětoval svoje děti asi. Je to tak. Jdeme ještě deeper. O, kulturní vložka se skončila. Dobrý bože, Kriste pane, co je to za místo? No, to je místo, kterému se říká jim... Nevím. Já jsem chtěl ještě podívat tam. Hore po schodech. Snažil jsem se ze všech sil. Dostojím svému slibu. Budu je pro tebe chránit navždy. Mé oči jsou tvýma očima. Mé srdce je tvým srdcem. Vytrhnu je z toho prohnilého světa a zapálím, abych je osvobodil. No už mám dosí do prdo. Já už... Tu budem mít ještě něco zapnout. Hehehe. Takže to bude úplná parádička, si myslím.
Jojo. Tak jdeme stříc svému osudu. Ťuk, ťuk, ťuk. To doufám, že tady nebudou žádné kódy, lebo já nic z toho neznám. Necítí vůbec bolest. Je ten proces naprosto humánní? Ne. Humánní, pane profesore? Chcete snad přijatelnou míru utrpení posuzovat podle lidských měřítek? Zeptejte se žebráka, pane profesore. Ptejte se sirotků, nevěstek, hladovějících, slabých, nemocných, nečistých. Požádejte je, ať vám definují lidskost. Lidskost? Ty vole, my jdeme ještě níž, ty vole, však to už se dostáváme do pekel, za chvíli tady spatříme Dumgaje, ty vole. Ne. Oh. Jo, já už vím, ty vole. Tady máme dostat do 1, 2, 3, 4 hadrabru. Máme dostat ty srance na druhou. Takže to jdeme udělat. Ty vole. Není to až tak české, ale... Takže jako... Počkej. S tím ho nejde hýbat? S tím ho nejde hýbat? S těma dvěma nejde hýbat. Nebude. Jo, už by mohlo být všechno pozatvárané. Teď. Teď už jenom někde se dostat. Počteníčko. Seru ti na dusení. Vole, tady. Ty vole, ono mi to... Kde je mám osvobodit, ty vole? Že já jsem zaběhl dole. Druhou stranu. Koho mám osvobodit, vole, když tady nikdo není? Jo, teď. Mám burger. Světa a vyšlu budoucnost na cestu ke spáse. K
Kde jsou mé děti? Slíbil jsi mi mé děti. Můj čas přišel. Víc vetřů, víc vetřů. Dětičky už nedostanu. Chlapi, bojí. Mrzí mě to. Moc mě to mrzí. To hajlovali nebo si vybírali srdce? Mandus záškodník. Uvidíme co a jak. Já nejsem tvůj tatínek, pítlíku. A na cestě ven jsem pozvedl hlavu k netečnému slunci a proklel tento svět bolesti a zoufalství. Civilizaci, postavenou na vratkých kostech těch, co neměli štěstí, na hrabivosti, mamonu a nenasytnosti impéria. V kapse kabátu jsem svíral kamenné vejce, políbil své děti na rozloučenou a začal se plazit domů. Kde jsou mé děti? Proč se ptáš, Mandusi, když znáš odpověď? Samé počtěnička tady máme. Pašíku. Jsi svoje děti, ty pekelná stvůro. Já nejsem žádný pašík, ty vole, já mám ty vole atletickou postavu, ty kůry. Nic. Ty vole, to je ještě na dlouho. Proč mi tady kecali, že to už bude konec, šek? To budeme vidět asi v 9. partu, kam se máme vyslat a nic. O. To už nejde zapnout znova. No, já myslím, že to se vidíme v dalším partu, takže do té doby papík.